Kiki, kde máte ta ozdobu na hlavě? Dáš si tam další? No, jasně, postavíme pyramidu, ne? Teď by to padat. Nedošahnu na tyto. Ty máš. Ale vy s tím máš plnou. On je šikovný. Počkej. K svou hlavu. No. Je to Linet, no. Nehýbej se. Na 9měsíční dítěti řekne nehýbej se, ale. Ty to dej na hlavu, šup. Tak? A já to zhodím. Okay. No dělej, ale. Počkejte to, ne? To musím vyhodnotit, jak kterým směrem polezu. Bacha na řetízek, no? Jo. Ona je zvykla. Bacha no? Jo, no pěkně. Ještě kolínko. Kapliště.